Nadcházející speciály, jo, je tu druhá verze videa, která sklidila ku podivu dobré ohlasy tehda. Tak jsem si řekl, proč neudělat aktualizaci v podání videa a vykopnout to, tedy pro vás várkou nadcházejících speciálů a nějaké ty teorie, co by případně mohlo být, jako nějaký děj či zápletka. A i když něco málo víme, tak ta výdrž a čekání no uvidíte sami. Já celkem budu v očekávání a vy, co mě znáte, tak je vám jasné, že speciály patří mezi mé oblíbené kategorie z Miracles. Také jen doufám, že se vám video bude líbit a bez dalšího zdržování jdeme na to. Ještě než začnou přímo z nadcházejících speciálů, tak tedy asi řeknu špatnou informaci. A to je to, že speciál jako One Night Mission a skřížená speciální epizoda dvou speciálů, tedy Miracles a Ghost Wars, tak podle všeho tyto dvě speciální epizody byly zrušeny. Proč? Důvod mi zatím nebyl objasněn. A i ze svého zkoumání a ptání se pověřených osob Zach mi bylo sděleno, že právě speciály nejsou v přípravě a je teda nutné je zatím považovat za zrušené. Ale kdo ví, jak to v Zachu po případě je. Hnedka prvním speciálem to tedy vykopnu, asi tím nejbližším, což je speciál The End of Ladybug. Co to přesně bude za speciál? Ještě je to s překladem Konec berušky. A předem vás ujistím, že tento speciál je dějově zasazen po finále páté řady. Což jsme se i dozvěděli, že tento speciál bude úplně poslední z animací, která je nám známá, která ji nebude animovat nové studio Unreal Engine, které bude animovat jak šestou sérii, tak budoucí speciály. Z toho, co víme, tak tento speciál by měl vyjít někdy na konci tohoto srpna. Tedy tento rok zase je nutné zmínit, že data se mohou změnit. Ale co se týče tohoto speciálu, tak právě tento speciál, leč sice neznáme děj a zápletku, ale za to víme, že tento speciál nás má připravit na příchod šesté série. Tak držme pod palce, aby nebyl odklad speciálu. Ještě zmíním to, že speciál nebude Miracles War, tak aby jsme v tom neměli zmatek. No a další speciál, o které víme, je Miracles World London. A ano, o tomto speciálu víme už hodně dávno. A furt nemáme přesné a dohledné informace, ale i něco málo je lepší než nic. Víme, že speciál by se měl odehrávat v ději mezi pátou až někdy čtvrtou sérií. Jak už nás vypovídá, děj se odehrává ve Velké Británii, v hlavním městě Londýn, kde se duo hrdinů setká s Miss Ross, tamnější hrdinkou. Tento speciál by měl vyjít někdy tento rok, jenže kdy. To je to, takže zase musím říct jedno, datum nebo rok vydání se prodlouží, dokud nebudeme vědět více. To samé je o africkém speciálu Miracles World, který se odehrává v Africe. Ve městě Dakar, naše hrdinové Perujška a Kocour se setkají s hrdinkou Lady Lion. Víme, že by se měly odehrávat v tomto speciálu velké věci, jenže nevíme co přesně a co to bude. Rok vydání je na podzim tohoto roku, ale když nebudeme mít více informací třeba do léta tohoto roku, mohli bychom o speciál považovat, že se odloží o další rok. A největší jistota ohledně Miracles World speciálu je právě ten brazilský speciál, odehrávající se v Brazílii, ve městě Rio de Janeiro. A tento special vyjde v roce 2025, někdy okolo léta je speciálu, kde s největší pravděpodobností to, když se v Rio konají jedny z tradičních temnějších svátků, průvodů a mnoho dalšího. Přesné informace nemám, co je to přesně za festivaly, ale je tam toho hodně, tu dobu hodně barevné. No a naši hrdinové se právě setkají právě s novou hrdinkou Lady Butterfly, která bude mít křídla. A ano, to bude pořádná motýlice. No k věci, uvidíme, jak se speciálu bude dařit. No a co si myslíte o tom vy? No a další speciál je tokijský. Job, ten by měl být okolo roku 2026 a hrdinkou by měla být Lady Tigress. Speciál se bude odehrávat v Japonsku, v hlavním městě Tokiu. Já bych byl ku podivu zvědav, jaký děj tohoto speciálu vlastně bude. A teď je důležité zmínit, bude Miracles World Praha? Ne, asi nikdy nebude. Jo, jako, už jsem o tom slyšel o spoustu lidí, že by chtěli tento speciál. Ale nebudu vám hlát, já bych ho taky chtěl. By the way, jestli někdo umí animovat, tak hopem se můžeme domluvit a něco i urobit. Ale to je jen tak kolmo, krom těchto speciálů. Tu byly nějaké pěti speciály, ale ty jsem tu nezmínil, jelikož i o nich já sám moc nevím, Chris Halloween a tak dále, no chápem se. Já však doufám, že jsem vám tu dal snad dobrý přehled pro speciály jako takové. Možná jsem na nějaké zapomněl, za což se omlouvám, ale i tak tyto zmíněné speciály jsou nejen nově, ale i tak déle oznámené. Takže jo, to je asi všechno v tomhle videu. No a pokud mě nesledujete na mém Instagramu, tak určitě doporučuju. Vydávám tam nejen produkci o nových videích, tak i novinek z nadcházejících speciálů či série. A pokud nejste na našem Discord serveru, tak doporučuju, abyste se přidali. A pokud vás baví moje tvorba, ať už formou videí či streamů, nehledě na informování, můžete mě tak finančně podpořit v podobě měsíčního předplatného, což je členství. No jo, ale co to je vlastně členství? No jedná se o to, mě a mou tvorbu tak finančně podpořit, za což v jednotlivých úrovních
získat dané výhody. Avšak to je na vás, zda mě budete tím podpořit a podporu jako takovou už mívám v podobě lajků či vašich komentářů. Nehledě na vaše názory, hodně mi také pomůže. Pokud ještě nemáte odběr, tak bych byl rád za jeho přidání, abychom společně pokořili těch 10 000 odběratelů do konce tohoto roku. A ještě než ukončím toto video, tak bych neskutečně moc chtěl poděkovat Alešovi Čelikovskému za podporu formou členství třetí úrovní mistra Mirákul. A my si uvidíme nebo uslyšíme v dalším videu.